Jak to vidí, já poběžím do zadu. Čujeme na to jako výborně. A už to prosím stojí. Hoši, borujem. Obličí na styčka. Jo. Tak rychle nepoběžím. Tak rychle nepoběžím. První vypití piva. Josef Šplíchal. Krásně lije, zatím bez růkapu. Hezky a předává Vojtěch Hladil. Náš nadějný Ačkový borec, výborně, krásně, klidu vypijem. Pomalej to být nebudeš. Můžeš to být stejně jak klidu. Čem to dáš na za 20? Ale Překusuje. no, kolika to normálně. Hej, ale já nevím, co to dneska. Krásně. Co je tím? Zatím to vypadá 0. Proč nám drží výborně Jaromír Čada. Ten borec k nám přišel ze Sýchotína a předtím z Boskovic. A zahltil se. Někam moc dál a pak musí. A Tomáš Gracias. Pojď. Rychle. Chybí. A ti nekape do objektivu. A jsme za lajnou. Včera špatně trénoval. Proč ne? Dívám přes ty brýle. Odklepem potom. Teď ti podívá. Na co? Pojď. Konec. Jaromír Čada přebírá. Vlaďo!